OK. Takže trailíček. Medvěd se to jmenuje. Medvěd tady. Medvěd. Jeden. Jedna díra. Druhá díra. Nahoru. Tím je zajímavýho. Tak, ať to začíná. Jdeme pomalu. Žádný kraviny. Trošku do smyku. Zatáčka. Druhá zatáčka. Před brzdu. A nejedeš to rychle, jedeš to klidko a pomalu. Se ti to urve, tak seš prdeli, jsem ti chtěl říct. Tady to zapíchneš a pokračuješ pomalu dál. Pořád nějak jedeš prostě. Je to shit, co ti budem povídat. Tady sype se to jako svině. Zrašně se to sype. Někde to prostě nedáš. Jedeš dál. Kunda. A jsi dole. Je to píčovina.